Dobrý den, jmenuji se Kateřina Wagnerová a pracuji ve společnosti Remax G8 Reality a dneska vám nabízím byt 2+1, který se nachází v pražských Záběhlicích. Pojďte se mnou podívat. Byt je dispozičně řešen jako 2+1. Tato místnost se však dá ještě rozdělit příčkou a tak vznikne světlá pracovna, která je v dnešní době home officeů často zapotřebí. Nebo také můžete vytvořit malou ložnici a dětský pokoj. Z kuchyně je vstup na balkon s výhledem přímo na Hamerský park. V klidném vnitrobloku se zelení se nachází dětské hřiště. V těsné blízkosti domu je školka a škola je 2 minuty od domu. Výhodou tohoto bydlení je nejen dobré dopravní spojení a blízkost služeb, ale také procházky v přírodě, klid a odpočinek, který skýtá rozsáhlý park Hamr a příroda okolo Botiče. Milovníci sportu ocení sportovní areály s rozsáhlými možnostmi sportovního vyžití v bezprostřední blízkosti. Zaujal vás tento byt pro váš nový domov či investiční záměr? Tak se na vás budu těšit při prohlídce.